Takže, ahoj ty, vytvořila dneska to bude od Patrika kanál, tady, že? Čus. dneska natáčíme je po půl desáté a dneska mám překvapku. Ale to uvidíte až v dalším videu. Nebo jako... Jako dneska vám to řeknu, ale ano. Zítra vás čeká video cestování na Slovensko z Kozmic. To bude hodně toho. To první, že my jsme před dvouma, třema rukama měli psa posledního, což... Mám utek? Ne, jo, chyba to... mamky, ale nevá. Dneska se to spravilo. Koukala jsem se na bazoš, protože taťka řekl, že já jsem řekla, že jsi psa, taťka škole v 15. Tak já jsem prostě řekla... Taťka řekl, že chci spíš huskyho a ne čilavu. Tak já jsem se koukla na husky, tak jsem to probere včela, ale na husky. A prostě na tom huskym jsem našla jenom malého. Teď už ta škola řekl, je, no má to je Slovensko, že? Ne, to je Slovensko, to je daleko. Takže pojedem víc než 3 hodiny, takže se vrátíme kolem 8-9 večer. A prostě volali jsme na číslo spíš taťka. No. A vlastně taťka hned volal a řekl, že bychom se domluvili, já jsem myslel, že pojedeme za týden. A hned zítra. Kouknete se na datum pod videem, protože někteří se na to můžou koukat až za 2 týdny, což už bude pozdě. Těšíme se moc. Ukázal jsem a už taťka hned volal a to říkal. To je prostě neskutečný. A zítra bude vlog. Že budeme sedět v autě a z okna vám ukážu cestu, jakože s tím okýnkem a pak natočí Patrika, něco tam bude zamluvit. A pak to střihneme a až budeme někde blízko toho velmi cestu, jak to tam vypadá. A něco v autě vám budeme ukazovat a tam něco dělat a pak vám natočíme toho psa, až tam budeme. A vlastně bude to super zážitek. Hned jak zítra natočíme, což za 2 dny, což je sobota. V sobotu vám natočíme vlog se psem, že? Zítra. Ne, zítra tam jeden. Vládíme se večer a hned druhý den budeme natočit vlog, že? Mm-hmm. Takže, jak se jmenujeme, budeme říkat, kolik má let. Což jsme četli. Dala to tam před 3 dny. Ten inzerát, byl tam 3, zbyl jeden mluv. A má. To vám řeknu pak, to vám nechci říkat celé. Tak jo, má 8 týdnů? Měsíců? Co? Je, nevím, 8 týdnů. 8 týdnů a vlastně... A my se fakt těšíme, normálně... Řekneme, jak se jmenuje? A ukážu vám, kde má misku. Tak, ještě jak pojedem, vám ukážem asi obchod, protože já se pojedem ještě do obchodu nakoupit, koupit granule, myslím. A tady do Kozmic. Teď si představte, z Kozmic na Slovensko. To je já říkám, asi... Teď to tam pojedem, ty tam pojedem 3 hodiny, no určitě víc, říkám. No bez má pojedem tam 5-6 hodin, zpátek, teďka se tam ještě bude vykrcávat určitě. Že jo. Těšíme se, že dneska by to bylo asi tak trochu vše. Můžete se těšit zítra a v sobotu. Ne, to nechcem svědně. Zítra a v sobotu se budete těšit. Nezapomeňte dát like, odběr, koment, sdílení. A kouknete se na datum. A příště vám ukážem mojeho brachu, jak hraje Minecraft. Ukážu vám jenom ukázku. Takže tady. Já teď vám hraju Minecraft. To má 100 level. A tak můžete se stěšit, tak řekni čau. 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 Čau.